týden od 28.12.2020 do 3.1.2021. A nebo chcete-li, je to i nadčasový výklad, závisí na tom, kde si ho pustíte. No a já už si tady míchám karty. Karty duše, s kterými jsem vykládal naposledy. Nějak mi sednou do toho černého kartopádu. Asi, že jsou sami černé z druhé strany, nebo černobílé. No, tak co máme k tomu týdnu vědět? To je zářivá barvička, vy ji nevidíte, ale je to krásný žlutý podklad na té kartě a sluníčko, které září. Někdo říkal, že černobílá černému kartopádu sluší, to je pravda. A možná, že ta černobílá zůstane u toho černého kartopádu, i když pravdou je, že sami zvolil, protože máme smutek v rodině. Nicméně máme tady sluníčko, které je zářivé. Představuje to naši část bytosti, která je zářivá, která je jasavá. Je to ta obvykle, kterou ukazujeme nebo kterou chceme, aby byla vidět. Nicméně já tady v té kartě necítím nějakou záludnost. Já můžu zářit, proč bych nemohl? A také ostatní mohou svobodně zářit. I když jsou v té kartě jisté drobné rozpaky, jako já zářím, není to divný náhodou, že já zářím. A není to divný, že teď Hradžíš září, když má smutek v rodině? No, musím říct, že smutku jsem za ten uplynulý rok zažil vrchovatě víc než dost. A přesto jsou chvilky, kdy se můžu cítit lépe nad věcí a můžu zářit, i když třeba se netvářím zrovna optimisticky. Další kartou je karta nemoci. Já ji tak vnímám a cítím v ní ten smutek. Takže když dáme ty dvě karty vedle sebe, tak je to přesně to, o čem jsem hovořil, že můžu zářit a přesto můžu být smutný, nebo přesto můžu být nemocný. A teď mě nechápejte zle. Ti, kteří často rozlišují negativní a pozitivní energie, jako řekněme dogmaticky až křesťansky, jako v tom slova smyslu, co je dobré a co je špatné, tak pak tam nemají rozšířené vidění, že i nemocný člověk může vyzařovat světlo a může vyzařovat lásku a naopak hledají v tom nějakého zakopaného psa, jakože to není samo sebou, že je nemocný, a hledají duchovní příčiny těch nemocí a používají to jako důkazy. Jo, tak tohle vlastně jako kdyby relativizuje tenhle ten úhel pohledu a vlastně říká klid. Klid. Můžeš být nemocný, neznamená to nic jiného, že seš nemocný. A chodí mi to tady i u těch nemocí, které jsou nevylečitelné, že my nemusíme vidět do duchovních příčin těchto nemocí a taky nemusíme ty druhé soudit pro to, jakou nemoc mají. Nicméně tato karta mě vrací k tomu, že já můžu být strhaný, unavený a přesto ze mě může jít optimismus a může ze mě zářit láska a může ze mě zářit světlo. Takže laskavý úsměv nebo optimistický výraz není zárukou toho, že za mnou stojí to světlo a za mnou stojí ta láska. Víte co, já jsem teď měl sen, ve kterém se mi zdálo, že město Tanvald se přejmenovalo na betlémské světlo. To byl velmi zvláštní sen, protože i to město si vzalo do symbolu vločku sněhovou a mně na tom něco došlo, na tom snu. Něco podobného, o čem hovořím tady, protože tak, jak posuzujeme lidi a nemoci, tak můžeme posuzovat i lokality a jejich, řekněme, glanc. A pro mě oblast Tanvaldu Desný nepatří mezi takové oblasti, které by byly bůh ví co. A musím říct, že mě vlastně samotného překvapilo, že do snu mi museli vstoupit anděle a poupravit mi ten úhel pohledu. A možná někdo tam na druhé straně řeší něco podobného, že možná posuzuje nebo zaškatulkovává určitá místa, lokality,
Ale nezapomeňme, že i Ježíšek se narodil v jesličkách v chlévě. Tak, další karta. Je tu vlastně v tom pořadí, v jakém se přichází ty karty, a teď to ukážu takhle, tak vlastně oni teď poukazují na to, že z mého slunečného já se můžu dostat do pozice, kdy nebudu tak zářit, se můžu dostat do pozice, kdy mě to vyvolá vlastně vnitřní konflikt. Je to vlastně jakoby energetický sestup dolů. Jo, jako kdyby ze zářivého jasného slunce se ze mě stal tvor, který má samý svár jako v hlavě. A podívejte se na to, že kolem ale zůstává duchovní jako ochrana. Že to neznamená, že zase, že když mi poklesnou vibrace a že když se dostanu do nepříznivých okolností a když řeším nějaký konflikt vnitřní a nebo vnější, to už je jedno, to neznamená, že bych ztratil něco ze své duchovnosti. Ne, já jsem se dostal do jiných vibrací. To vůbec neznamená, že jsem přestal být duchovní nebo že můj přístup přestal být duchovní. Připomíná mi to něco, co říkala moje maminka. Nevím, jestli jsem to už náhodou nezdílel, ale řeknu to znovu, kdy moje maminka řekla, že jsem teď dost jako neduchovní. A já jsem se na ní tak podíval, říkám, jak to jako myslíš, jako... Ale vlastně jsem jí řekl, když jsi to celou dobu přála. Když jsi celou dobu přála, abych nebyl tak duchovní. Když jsi celou dobu přála, abych neměl tolik nadhledu. Když jsi celou dobu přála, abych... A teď je to špatně? Je pro tebe teď tak ohrožující, že jsem, řekněme, v takové energii, v jaké jsem? Neznamená to přeci, že jsem méně duchovní. Znamená to, že jsem se jenom převibroval. A abych pravdu řekl... Od loňska, kdy jsme se spolu tady viděli, u mě došlo k převibrování. K převibrování mého bytí, mé existence, mé bytosti, mého jádra. A můžeme si to představit takhle, něco takového se odehrálo. A to neznamená, že jsem méně duchovní. Ne, pro mou duchovní cestu je teď optimální být v této vibraci, a je to přínosem nejenom pro mě, ale i pro celou komunitu. Je to ozdravné nejenom pro mě, ale i pro celou komunitu. To znamená i pro vás. Možná, že můj pokles vibrací způsobil, že někdo na druhé straně šel víc do toho zářivého. Možná, že tím, že jsem přestal zářit, začali jste zářit vy. Není to podmíněné, to ne, ale jako vedlejší efekt se to stát mohlo. Tak. A jako potvrzení nám sem jde karta, kterou mám spojenou s kněžstvím řádu Melchizedeka. A chci říct, že nehledě na to, co jsem v uplynulém roce prožil, a tak jsem neopomínal pracovat se symboly, pracovat se zasvěcením. Nejvíc užitečný mi přišlo kněžství řádu Melchizedek jako opravdu nejvíc užitečný zasvěcení. Nejvíc jsem s ním pracoval a pomáhalo mi to vlastně, nebo dávalo mi to klid v tom smyslu toho, té duchovní ochrany. Právě proto s tím klidem mohu říct, že je to v pořádku, že jsem prošel touto kalibrací, řekněme, duchovní kalibrací. A konec konců stále zatím duchovní mistrové. A zdá se, přátelé, že něco podobného vás čeká. Já neříkám, že prožijete stejný osud nebo stejné věci, jenom říkám, že vás čeká duchovní kalibrace, která má málo co společného s tím, jak vidíte svůj duchovní vývoj a svůj duchovní svět. Takže to zřejmě bude překvapivé, ale na druhou stranu, co by byl život bez překvapení. No a já se budu těšit příště.